Tak jsem tady, přátelé, a vítejte v tomto světě. Kdysi dávno otec všeho lidstva Odin spojil světy. Uvrhl své nepřátelé do 10. světa. Poté rozdělil větve, které držely jejich vězení na světový strom a nechal ho bez ukotvení plout toto místo vyhoštění. Když Odin zaslechl, jak jeho nepřátelé opět cílí, pohlédl na Midgard a poslal své valkýry, aby dobili vítězství a pobili všechny nepřátelé. Vítejte ve Valhalle. Takhle vypadá Odinovo věrná pomocnice, nebo spíš pomocník, je to Hugin, který podle pověstí Odinovi pomáhal. A on nás tady dopravuje do nelítostného světa k branám Valhaly. Kurá. Už jsem sem padnul. Zdravím, pane. No. Co to tady spadlo z nebes? Vítej, Ulfe. Počkej, ty jsi Ulf? Jo. Jo, to seš ty ten, co zabil ty tři vlky holýma rukama. Jo, tak to jo. Budu tě říkat Ulfe. Tak oká. A. Počkej, Ulfe, musím si tady popovídat s tím Havranem. Tak. Teče ze mě voda, kamaráde, namočil jsem si tu moji tuniku. Co budeme dneska dělat? Jirko, my budeme dneska stavět. Přepadly nás hordy, zlikvidovali nám barák. Kompletně nás srovnali se zemí, protože jsme omylem měli nastavený hardcore, aniž bych to věděl. A přiletěli draci, kostlivci a obři, zlobři. A normálně nám ten barák srovnali se zemí. Takže Odin zahalil celou mapu do dýmu nespokojenosti a odplaty. A jsme opět v trenkách a v podstatě tady s Ulfem budeme hledat poblíž tady nějaké vody, samozřejmě zase bydlení. Odin udělal opatření určité, kdy se nebude opakovat brutální napadení právě tadyhle z těch etnit. Tak pojď, Ulfe, jdeme tady k vodě. Kontroluj si toho Hugina tamhle, ten je asi tvůj. Si ti nese nějakou zprávu. Nebo to je můj Hugin? Nevidím žádného, takže bude tvůj. Můj už dávno někde odletěl a čeká další moje činy. No, kamaráde. Ten mě tady honí. Pozor na svůj inventář, ať to víš, jo, kamarádičku Hugine. I pomocníku jeden. Tak půjdeme tady k vodě, vidím, že jsme tady u vody. Doufám, že je to mořská voda. Otázka, ty něco víš? Já vidím pouze tmu. No, použijeme... Tady nám Hugin dal do vínku pochodeň, je kvalitní. Brej večír, Michaelsky, čau, vítej. No, nevím, jestli to je jezero, anebo jestli je to moře, počkej, líznu si. Je to slaný. Je to slaný jako prase. Je to moře. Tak pojď, vydáme se tady podél pobřeží.
Například tady doleva. Pozor, tady jen snad ty tíšerky. Ale zase nám dají masíčko. Tak počkej, kamaráde. Cviť mi. Já mu trošku tady pomuchám fasádu. Tak. No a tady ti hodím ocásek neka, ať se naučíš vařit z něho. Ať se ti odemknou různý věci, máš ho? Mám ocásek, to teďka jdu tady ke svému Havranovi. Jo. Huginu. Huginovi, přesně tak, Huginovi. Tak a už tady běháme dva. Vidím, že jsi kvalitně ostříhaný, jakého používáš kadeřínka. Jsi byl u starého Lorence? No vypadá to tak. Jsi chtěl říct, jakého jsem používal. No, pardon, chudák, to se omlouvám. Zemřel. No jo, no tak. Boji. Bo bitvy jsou nemilosrdné. Prasný. Bitvy jsou nemilosrdné. Sebereme pazourek a jdeme. Koukneme se, co nás tady čeká na pobřeží. A už nám svítá, to je výborný. To je nádherný. Ty západy slunce, východy slunce, to je... Tady je to fantastický. Petři pochodeň, Ulfe. Ty máme na večer. Pravdu díš, bratře. Jo, všiml jsem si právě. Říkám si, ať máš ruce volné. Bírej kameny a dřevo. Ono ti to bude otvírat recepty. Chtělo by to na nějaký maliny, viď? Aby jsme si dali něco na zub. A tady jsou. Pozor, pozor, pozor. Nech to kamaráda mojeho na pokoji, ti říkám. Výborně. Jak zbaběle utíká. Jo, tady ti hodím pryskyřici, ať se ji naučíš, a pampelišky, ať se naučíš. Tak. Dal jsi si malinu? Jo, jo. Výborně. Kamaráde. Padá nám mlha. To takhle do toho Midgardu nedojdeme. Ono, jaký jsem pěkný louce, kamaráde. Tak. Koukej po nějakým pěkným místě. Tentokrát nebudeme chodit moc daleko. Ať neustále neumíráme a prostě takový nějaký základní malý domeček prostě postavíme kdekoliv. Stejně jak už mi všichni znají, takže stěhování bude zaručené a jisté. Jinak brej večer ještě jednou přeju, Michaelsky, čau čau. Úrodná země tady, čověče. Co tady vypadá? Můžeme se nějak vidět na mapě?
Člověče, nevím. Nějak se přidat? Jo, počkej, přes mapu M. Viditelný pro ostatní hráče. Ale to je to, co tady označím. Nevím, jak tě uvidím na mapě. Falcon, už? Jak jsi to udělal? No, kliknul jsem na to viditelný pro ostatní hráče, jak jsem tam kliknul na to šedivý kolečko. Tím jsem to zafajfkoval. Jo, takhle, ale ty jsi vytvořil bot, ale ne, to nejseš ty. Ne, to bych měl být já. Tak se pohybuj. Pohybuju se. Jo a jo. Tak super. A? Ještě jak ty vidím. Jo, tak už se nestratíme. Ty kráso. Tady když půjdeš nahoru, jde to hra? Já, tak tady je louka docela pěkná. Jo. No, pěkná, taková nerovná, ale... Já bych právě rád našel nějaký místo u vody, víš? Aby jsme mohli chytat ryby, aby jsme mohli mít vor a tak, aby jsme... Protože když ten vor tady necháme jenom tak stát, tak oni nám ho rozbijou. Nějaký pěkný místečko takhle právě u té vody. Jo, že taky pozdravuju. Tak. Já jsem našel včeličky, ale zatím nejsou čím zabít. Výborný, no. Ty se nám budou moc hodit. Včeličky. Ale já tady mám takový dobrý plac, čověče. Když přijdeš ke mně, ty jsi kousek ode mě. Jo, jdu za tebou. Mě tady chtěl napadnout nějaký skřet praštěný, tak mu potřeba utíct. Vytešil jsi to, ne? Jo, jsem mu utek. No. Já se radši hned do boje nepouštím. Jo, tak to je řešení. Když jsem udatný a statný, ale to víš. Běžel takovou dálku. Počkej, jo. Hele, počkej, Ulfe. Zkus do mě bouchnout, jestli mi nezabiješ. Jo, dobrý, tak je to dobrý. Dobře to Odin nastavil. A co říkáš tady tomu fleku? Island stand flek, když si tady vysekáme. Srovnáme to, jsme hned tady u vody. Máme tady zeleň. No to je asi blbý, tady jsou ty, tady ta mělčina, viď? Že je to takový docela jako... Možná najdem lepší flek. Možná tady zádiš. Jo, pravda. Tady je to samý močák, kdo to bude za to zadělávat? No, to je pravda. Víš, jaký tady bude vlko... Holinky nemáme. Víš, jaký tady bude vlko na naše staré kolena? My vetchý starci. Jde po mně, hajzl prase. Dobře, ale máš ránu jak za mladá, kamaráde. Nechtěl bych se ti dostat pod ránu, kamaráde. Nějaký svaly mi ještě zůstaly, ale to víš, už to chabne. Jo. Už, jak se říká, nejsme jim mladší. Jaj, ta krajta. My jsme tady v nějakým cípu, kámo. Podívej. Jo, ale můžeme jít ještě přes vodu. Tady? Tady myslíš? No. Tak jo. Aspoň se naučím plavat. Tady jo, mělký. On mi natankoval i ve vodě, jo. Ještě divák. Let's go.
Zhyň! A pro věčnou slávu Valhaly. Máš to? Máš co jíst? Jo, mám ještě tady nějakou malinu. Zatím jo, zatím mám. Tady nějaký opuštění obydlí. Jo, jo, určitě, koukal jsem už. Určitě odtaď vyhnali. A tady je černý les. Jo, pozor, pozor. Pojď zpátky do černého lesa, ne? Máme ne, já jsem tam měl toho svého krásného aha. Havrana a on zase zmizel. Jo, on tě chtěl varovat asi. Ty nás zabijou! Ah, ty vole! Ulfe! Oni byli tři, ty vole. Pár. Ulfa už lítají, vole, sračky, vole. Kámo! Nemůžem do černého lesa, jsme prostě marní, já to říkám pořád. Tak mě odnes. Tak jo. Ať nemusím chodit. Tak počkej, ono nám to tam zůstane, já se tady podívám tady na druhou stranu, jak to tady vypadá. A pak se tam proto zastavíme. Životy, to je tragédie, no. Au, mě to prase zabije, kámo. Ty jdeš pro mrtvolu? Ne, ale havran mi tu furt otravuje, hodně mě z jedné strany na druhou. Furt mi tady něco kecá. Tak, jdu za tebou, počkej, kde jsi? Ejda, ty vidím. Jako ty monstra jsou těžký, jako silný. Dobře to Odin poladil. Dal jim dobrou moc. To jdem si pro ty věci, anebo jdeme na druhou stranu si otevřít. Jdeme otevřít to. On si nedá říct, já ho chtěl nechat naživu. Ne, ten nem. Tak jsem před ním utíkal a on je prostě... Už ne. To už mám odzkoušený. On je vlezlej normálně. Jo, to už mám odzkoušený. Naživu nenechat nikoho. Prostě ne. Tak, palici mám. Tak pojď, půjdeme se podívat tady na druhou stranu a pak si to vybereme mrtvolku. Jestli nám ji tam nevykradou piráti. Vendisi, ahoj, vítej. Jo, taky vítej. Já vás zdravím všechny. Vendis si přál podle bodíku, abych vás všechny pozdravil. Takže já vás všechny zdravím v chatu, vítejte. Máme tady Ulfa, pomocníka a ztraceného vikinga, tak jsme se dali dohromady. Pobíháme tady už ve dvou. Bude se nám lépe umírat, jako před chviličkou. Tak to víte, no. Ale tady hned je ten obřadní sál. Jo, já vím, mě to ten Havran říkal. Jo. Že to tu je. Hugin napovídá. No, on je někdy tak užvaněnej. A oba dva naháči, jo, bohužel, no. Měli jsme nějaký problémy, takže se to napravilo, ale... O, koukni se na druhé straně. Jak to vypadá pěkně. Tam budou úrodný lesy, kamaráde. Tady to není špatný, tady ta strana, viď? No, uvidíme. Jo, tady ti hodím houbičku, na. Teď jsem našel houbičky, 4, tak ti dám 2. Hned jí sněz. Oni docela dávají 15 do života a 15 do výdrže. Jsou dobrý.
Na 15 minut jsou pohodička. Ať nejsme moc daleko. Člověče, tady to nevypadá špatně. Víš, kde bychom mohli bydlet? Oni jsou takový kameny. Takový jako oltářní kameny. Vysoký, postavený do takového koruhu. Tak bychom mohli v tom postavit... Bychom v tom mohli postavit domek. Tady jsou i ryby ve vodě, kámo. To moře je tady nádherný, jako. Tady to nevypadá špatně. Teď jsem chtěl říct, že bychom tady mohli bydlet na tom ostrůvku, ale už mě tady napadly dvě prasata zase. Jo, tak prasata jsou dobrý, ty, aspoň to je zdroj, ale tam všechno budeme muset donášet, no. A oni už umějí i plavat, i monstra, takže... Ale tady to vypadá ale fakt hezky, ty. To je na té druhé straně, co jsem já. Tady by si něco dalo vybrat. No, tak já si tam jdu podívat. Tady je i hluboká voda. Dobrá na loď. Co jsem. Tady je taková dobrá zátočina, nevím teda, jak je to hluboký. Tak tam skoč, tak ti dám něco aspoň to. Se naučíš plavat. No já už jsem si zaplaval, už jsem mokrej dost. Ty jsi úplně na druhé straně? Jo jo. O, je to takový mělčí tady, no. Plavat se tady dá. A už tady hltám vodu. No, vypadá to tady. Když tu jáme blíž k tomu lesu, bychom to neměli daleko na dřevo. Tak stejně to bude jenom startovací domeček. Koukám, co je to vpravo, to svítící, víš, červený. To to nebyl nějaký spawn, ne, to je dřevo. No to tak vypadalo divně.
chce se ti ještě běhat? No, nohy už mě bolej, no. Tak tady něco najdeme pěknýho a... Víš, tady někde bych to postavil. Takhle přímo v lesíku. Klidně tady. Počkej, tady něco je. Bacha, bacha, bacha. Skřeti. Zelenáči. Modráči. Abych ti pomohl, já nemám ani klace. O-o. O-o. Ty vole, ty jsi... To jasný, ve. Hochu, tak... Ale ty jsou ale silný jak kráva, jako. Je to možný? Je to možný? Tak si jdeme pro tu první mrtvolu teda, no. Co naděláme? Jsi do temného lesa. Jo. Teď v noci. Jo, dojdem, pojď. Já nemám ani pochodeň. Já mám taky. Budu podle hvězd, no. Ještě, že mi to... Budu podle tvýho Niku. Ještě, že mi to starý Ragnar naučil. Tady to umírání je úplně takový noblesní prostě. Tak to víš, to je začátek, pak když už máš všechno, nebo ne všechno, ale lepší zbraně a brní. Jo jo. A už seš relativně v pohodě, vi? Přesně. A už to pak nebude... Ty začátky jsou vždycky nejhorší. Nebude to tak záživný, no. Ty hele, nebyla ta minimapa náhodou dole? Nevím, čověče. Kde máte minimapu? Jirko, kde máš minimapu? Dole nebo nahoře? Zase skřet. Tě. Nemáš dřevo? Můžu udělat pochodeň jednu. Nemám. Čekatej, ale mám tady jednu pryskyřič. A pazourek, ale to časně nepomůže. Jo, tak udělej si pochodeň, jestli máš pryskyřici. A namlaď tady z těch malých klacíků. Mám, ale nemám dřevo. Tady z těch malých klacíků. Nezapomínám jíst. Já nezapomínám, já nemám co jíst, víš? Neboj se, kamaráde. Zaber trošku do toho stromu, ale ať to lítá. Já jsem ti nějak ztratil to, nějak jsem ti ztratil sílu. Jsem mu zapálil týpáka. Jsi v pořádku? Jo, okej, dobrý. Ulfe, seš v pořádku? Jo, jo, dobrý. Slyšel jsem ty historky, že prej si zabil 3 vlky holýma rukama, proto ti začali říkat vlk. Vikingové tomu říkají Ulf. Jo, ale to byly časy, to jsem byl ještě mladý. Jo.
To je dobrý, ale máme běhací pochodeň, to, když podpálíš. I když ho podpálíme, je to prase. Pojíme na cestu. Ty grázo, to je dobrý fajrák z něho. A možná to čověče na ně působí víc, než že ho vemeš tou palicí, to. Jo, tak dáváš mu poškození ještě tím ohněm, viď? Tady to vybereme a hned se stáhneme, jo? To byl ještě mladý, když mu ještě teklo mlíko po bradě, Vendisi. Jo, jako ještě... Jo, jo, přesně tak. Ještě když byl mladý válečník, jak to víš, byl plný síly, energie a testosteronu. Dobrý, že můžeš mít to málo, v který hře vidíš, že používáš obě dvě ruce, viď? Málo v který hře to vidíš, prostě. Že používáš obě dvě... No akorát nevím, jestli můžeš třeba tou druhou rukou taky jako mlátit. Když třeba držíš tu torčku, jestli no? S tou torčkou můžeš taky jako bouchnout, jo? Že takhle boucháš, když ne, máš to, tak boucháš akorát klackem, víš? Ne, torčkou si svítíš. Jenom. Už to je výhoda, že si můžeš jednou rukou svítit a druhou rukou mlátit. Tak tady len z toho obejdu. Myslíš, že se nechá obejít? On se bojí toho světla, nehoň ho. Oni se bojí toho světla, koukni se i na ty mloky. On zavrčí na tebe a utíká, jo? Jako ta pochodeň je jakoby částečně všemocná, jako. Není částečně, nesmí ti dojít. No, proto říkám částečně. Jo, no, tyhle. Právě říkám částečně, kamaráde. Hele, bereme ty mrtvoly a mizíme, jo? Tamhle už vidím, jak to svítí, ta moje mrtvolka, ten hrobeček. V tom lesíku. Bílé. Pojď potichu. Vidíš hrobeček svůj? Ještě. Vydej si stamku a půjdeme potichu. Aspoň vyexpíme plížení a za další je na sebe nenalákáme. Když nevím, jestli se neprozradíme tím světlem, no. Jo, tady u mě jsou obě dvě mrtvoly, já je vidím. Hrobečky. Jo, já už taky vidím, jak to svítí bíle. Oni je hlídaj. Tamhle svítí bodlák modře. Ne, oni jsou u těch mrtvol. Už po mě házej kameny. Ale on mě obešel zezadu, hejzli. Je jich tady moc. Já se tam musím naspawnovat, jo. Proč nemůžu tou torčkou ho mlátit? Bakata jedničkovej. Utíkej, Jiřík. Já je odlákám a ty si to tam vyber. Jak by po mně jak pochlušilo. Ty kráso. Ty tě tam vymydlili, co? No ne asi.
Jířo, ty mi posíláš 50 korun. No děkuju, a jak to, že mi neskočil ten alert? To jsem se ani nevšiml. Budu muset zjistit, proč mi nejde ten alert na donaty. Ale děkuju moc krát, kámo, za pajdu. Teď to tady vidím. Kamaráde. Tak to nevím, jestli tohle dáme. Budeme tady 2 hodiny běhat pro krobečky. Jo. Ještě tam jdu jednou. Stejně já bych se potřeba oživit a oni ty parchanti jdou za mnou. A jo, tam tady odvedu. Budu se oživit. Jo, neutek, mám ho pod domů. Hajzlo. Poslal jsi i včera. Mám to asi fakt, jo, já jsem si to vůbec nevšim. Tak to se moc omlouvám, já jsem si to vůbec nevšim, že jsi poslal i včera právě. To mám asi fakt rozbitý, no. Já se budu muset na to podívat. Proč to neukazuje? A na co si klikl? Jo, myslím, že jsem si taky všiml včera, že poslal 50. Jo, já jsem si právě toho vůbec nevšiml. Tak to bych samozřejmě poděkoval, to je jasný. Tak to se moc omlouvám, kamaráde. A na co si klikl pod streamem? Na jaký ten odkaz? Na to donáte, na ten donation obrázek, anebo na ten obdaruj vikinga? Jo, tohle funguje. Pandění bytíku, Wendy si, děkuji moc krát. A teď. Jenom ty donaty, no. Tak to je to nejdůležitější, tak já se na to podívám, kamaráde, ale moc děkuju. Jeden. Tady je mrtvola, jedna na louce, já jsem u ní. To jsem já, no. U tý tvojí, no. Já jsem je odlákal právě, ale oni se možná vrátili zpátky. Určitě, já už to vidím, jak běžej zpátky. Takže si to v klidu vyber, nic tady není v okolí. Ta palice je slabá, kamaráde. Je, no. Ani. Tak možná je lepší je mlátit opravdu tou torčkou, protože se zapálej a ubírá jim to ten život taky. Sekera by byla fajn, ona je ostrá totiž. Já to opravím, dneska po streamu opravím ty donaty. Ať je to všechno v pořádku a doufám, že zítra jak budeme streamovat, tak to už to bude v pohodě. Jsem tři tady pobyl, kamaráde.
Ještě tam je ten velký jedničkovej, no. Ale myslíš si, že oni jsou přes noc silnější? Jak to vypadá to tak? Určitě jo. Jo, jo. Já jako to nemám úplně zmáknutý ten Valheim, ale... Tak máme se co učit jako no. Mně to přijde, že oni jsou přes noc silnější, kamaráde. Tak tady vidím mrtvolu jednoho variaga, která je má. Tyhle ty prasata, to se rozní, jo. Mě nechaj bejt, jo, nemám nic. Kamaráde, my jsme... Dvě prasata. Já vím proč, víš proč? My jsme tady přišli přímo k tomu rodišti jejich. Nebude lepší, když vyberu i tvůj hrobeček? Já myslím, že asi jo, teď mám ještě jeden, ale tam nic nebylo. Jo, už jsem to vybral. Mě trefili dva ty, dvě prasátka zase. Už jsem to vybral a ruším tady ty mrtvoly dvě. Tím pádem už tě nesu věci, jo? Už sem nemusíš chodit. A jdeme si teďkon zpátky pro ty věci, co jsou nahoře na severu, jo? Kámo, takový čolek, mlok. Zatopí mi prostě. Už jsem fakt starý viking prostě no. To se nedá nic dělat. Je Jiříku, to mě mrzí, že jsi mi poslal pajdu a nezahrálo ti to. A přitom mám tak perfektní alerty udělaný, jo. To až... Já to... Na byty nemáš nic? Mám, na byty mám, ty to funguje. Byty fungujou, follow funguje. Ten předplatný, ten subscribe, to nevím, jestli funguje, ale já když dělám test, tak mi to ukáže, že to funguje. Ale já podle mě mám asi... Jirko, Tyrane, na jaký obrázek si klikal pod streamem, když si mi chtěl darovat, když si mi chtěl darovat donata, tu pajdu? Na ten černej, na to daruj vikingovi? Nebo na ten... Nebo na ten druhej. Tak, já jdu za tebou, naházím tě věci, mám tady pro tebe i to oblečení. A jdeme nahoru na sever. Tak, no. Mlatě sekerou, sekera je výborná. Tak. A obleč si tu tuniku, jo. Klikni na to oblečení pravým. To je ten složený hadr. Je to hadrová tunika. Takový hnědý. Jo, jo, dobře, už seš oblečený pěkně. Tak. Máš všechno? Nic jiného ke mně nevlítlo, tak asi jo. No tady máš ještě když tak pochodeň pro jistotu.
Ještě dvě pochodně, oni, když je spotřebuješ, tak oni zmizej. Tak. Ať máme na večer a jdeme. Palici jsem ti dal. A mám tři zbyteční. Jo, jo, dal. Jo. Musím trošku skákat, aby jsem si vylepšil schopnosti skákání. Ať pak vyskočím z díry, když někam zapadnu. A už mi to skočilo. Skákání na level 4. Tak, jdeme trošku na sever. Tarče. A ukážu tě tady, kde by se mi to líbilo mít domeček. Ať furt nezačínáme od toho, od svatyně. Co ty na to? No, bylo by to možná už záhodno něco udělat, jako nějaký domeček a hlavně, aby jsme měli spawn tam. Právě. Už mě bolej nohy, víš to, víš, jako už. Jo, tak já taky mám... Tu dálku běhat, veď. Kamaráde. Já nemám ani ty, ani papučky žádný, já tady běhám boss. Jsem úplně... Já mydlím do toho kamene, myslím, že to prase to. O, pěkně si, Ulfe, pěkně si sejmul to prase. To bude hostina, panečku. Už se těším. Máš babu, tak máš kde skákat. Ale no tak, vendy si. Utíkej, káčo, utíkej. Ještě nebylo po desátý. Vem si tu pryskyřici. Ať pak můžeš si udělat pochodně. Tak, pojď. Padá ze skřetu, jo? No, ze skřetu, no. Padá pryskyřice, dřevo. A z takového toho většího padá takový modrý oko. Tak jdem na jelena, ne už. to byl jenom joke. No to byl, no. Ten by si s náma vytřel to paroží. Jo, ten by nám parováma ukázal. Ale já ti chci ukázat, mě by se třeba docela líbilo. Sleduj. Tady je takový pěkný záliv. Takový ouskej. Tady v tom bukovém háji. Tady to srovnat, vybrat si nějaký bod. Tady třeba. Bo tady třeba. Nebo to je blbý, myslíš? Asi jo, víš. Jako neříkej mi, že když bychom postavili tady barák, že by to bylo špatný. Jako víš co, klidně můžeme, ono jako ve finále ho tu můžeme pak nechat a můžeme ho tady mít třeba jako nějaký přechodnej ten, že jo? Jo, to pak zbourám. Jako baráček, že jo? To pak zbourám, jde jenom o to, aby jsme prostě akorát, měli... Že tady to je do kopce a že to budeme muset jako hodně srovnávat. Možná tady níž, hele. Jo, tak tady no, tady je to fajn. Tady někde no. A srovnat to potom, že jo, tím, počkej. Tak asi jo. Tak počkej. Tady přesně na tom kopečku, jak stojíš, tak kdyby se to zarovnalo, tak je to akorát. Tak jo. Pozor. Kamaráde, ty se mě chceš zbavit, koukám. Tak musím pokácet pár dřeva, ne, když chcem do meče.
Avran Emil. Hugine. Tak. Už můžeme dělat i nějaký věci v tom, jo? Už si můžeš udělat i štít, kdyby si chtěl. Co se stalo? Máchale, spadlo ti to, postav to. Přistál tam můj havran, no. Tak mu vynadej. Ty jo, ty máš ale fakt jako těžkýho havrana, jako. Je možný, že spadl totiž nějaký ten, víš, nějaký strom. A já si myslím, že já jsem to podkopal, víš, omylem. Jak jsem srovnával ten terén, si myslím. Že to je moje chyba, víš. Hlavně ať je to u moře nastavení. No jo, tady to nebude hlavní barák. To je jenom teďko, aby jsme si měli kam zatím odkládat a tak nějak to. Tak nějak fungovali. Víš? Jiříku, udělej si dřevěnou palici. Kladivo, dřevěný. A postav vedle toho stolku ty truhly dvě, jestli máš na to dřevo. Jo jo. Budeš stavět ty ten domeček, ten základní? Ne, co postav. Když to spadne, jak to není na mě, víš. Dobře. Nemáš kůži z prasete? Mám tady akorát zbytky kůže. Ukáž. A semínka. To nic. To hodím. Jo, to je ono, děkuju. Tak, tady jsem dal to, jo. Tady jsem dal truhly na věci. Hodím tě sem věci a můžeš si udělat kopí, jo, když budeš štít. Ne, musíme zabít ještě jedno prase.
Dej tam louči a ti vidět. Jo jo. Neboj. Louče dáme. Škoda, že mi to neporazilo tu břízu. Louče dáme hned, jak budeme mít udělaný ty základy. Máš to kopí udělaný? Já mám akorát palici. Si udělej u stolečku kopí, vyndej si křemen. Jo, jo, vlastně my budeme potřebovat to. Dvě kůže z prasete ještě. Abys mohl mít taky, víš, kopí. Nějak vlevo tady od toho stolečku kraftícího jsou ty čtyři truhly, jo. Jo, a vpravo jsou další dvě. Ono sice takhle ve tmě jsem se moc netrefil, to víš, já jako stavař, viď. Tak je to trošku nakřivo. No, to nevadí. Tak pro naše malé účinky tady zatím, než se postaví barák, to stačí. Přesně tak. Ale já zatím budu tady stavět. Pravíme věci.
Je ten obejda tady furt šmejí prostě. Jeden, dva, tři, jeden, dva, tři, tady budou dveře. To znamená, jeden, dva, tři. Vyhoď mi dřevo, prosím tě. Děkuji. Jak to zdrhá, ty hajzlík. Já ho chtěl to, a jak vždycky přijde sem a pak zase, když běžím já na něj, tak zase pryč. To je taková honička. Schovávačka ho na honinu. Nemám staminu. Nedrží, nedrží. Tak už doběhal. Jinak u toho stolečku si můžeš opravit ty věci, jo, co máš rozbitý. Zadarmo. Jo, jo. Pozor, bude padat strom. Pozor, pozor, pozor. Tyjo, tady popadalo nějak moc stromů, ne? Jo, hele, a docela taková vychytávka je,
že když stojíš mezi dvěma kládama, tak dáváš poškození oběma. Jo, jo, to jsem si taky všiml. Turbošneku, čau čau, ahoj, pěkný páteční večer přeju. Taky ahoj. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Kurňa, tady mi prolizá ta zem. Proto nerad stavím podlahy přímo na tom, no. Podlahy přímo na zemi. Pane stavitel, prosím vás, můžete mi vyhodit dřevo, prosím, ať nejste přetížen. A dejte si něco k snědku, máte? Jo, mám tady ještě nějakou borůvku. Nebo malinu spíš, ne borůvku. Jinak, kdybys hledal dřevo, tak dole, jak je ten stolek na kraftění, tak vpravo, jo, tam v truhle a vlevo taky jsem něco nechal. Ano, pane. Děkuji. Děkuji za vaši obětavou asistenci. Tak to je domeček bude stačit, ne?
Jo jo, zatím jenom, aby jsme měli kde přebývat. Nevíš, jak se zbavíme? Nevíš, jak se zbavíme Thailand z toho? Dobrý. Stabilita, no. Výborná to věc. Nevychází mi to. Takže by to bylo na 6.
Tyjo, tak teď nás zachránil ten strom tady to. Fakt jo. Jak jsi to stavěl znova? Tady mi to nejde srovnat, kamaráde, nevím proč. Nevím proč, hlavně oheň v postele, ať neběháte daleko domů. Jo, jo, jo. Postele uděláme. Fuj, to jsem se lekl teď. Pojď si tady přijmout jednu postel. Ty kráso, ty to tady demoluješ. Pojď si tady vzít jednu postel. Aha, tady ten není pod střechou. Není plně krytá. Aha, tak ještě ne. Já ještě musím zakryt pořádně. Mi tady to nevychází, jak siž mi tohle nevychází. A tady budu muset udělat dvě rovný. Já tu původně ten strom, co byl tady u baráku, chtěl nechat, ale oni to zničili ty další stromy, no. Jo. Takže já budu muset udělat, to je. A je to tady, jo. Počty a strategie. To je jeden, dva, jeden, dva, tři, čtyři, pět, tady toho se potřebuji zbavit, já nevím, jak to mám srovnat, kámo. Nejde mi to tam prostě. Jak tohle udělat ti? Když nemáme krumpáč. Tak to asi tam zatím ne. Tam ten barák stejně není, ne? V těch místech. Ne, nebude no. Já jsem jako chtěl tady udělat takovej ten, ale... Máš pravdu. No, tak když budeme mít krumpáč, tak se to srovná. Teď se tím nebudeme zaobírat. Tak, teď budeme dělat jiné věci a až budeme mít krumpáč, můžeme dělat další věci. Pane, vy jedete teda. Vy nejste žádný malý pivo.
A hudba je úplně uklidňující, kamaráde. To stůl, ale já jsem zemřel, spad na mě strom, kvůli blbýmu skřetovi, který jsem chtěl zabít, a mezi tím jsem pokázal ten strom vedle. Tak se projdu, ale to dá. No, to není daleko. To je dobrý, viď? To je dobrá hra, že tě zabije prostě padající strom. Jo, jo, dobrá mechanika, no. Jo, viď? Dáme ohniště. Je do prostředka by to chtělo. Já jsem ten jen barák měl postavit o jedno, já jsem neměl dělat 6, ale měl jsem dělat 7. Kurňa. Mám to předělat? Pane stavitele, to nechám na vás. Jestli s tím nejste spokojen a chcete to přestavit. Jedině bychom museli mít ohniště někde v rohu a to, já jsem chtěl, aby to bylo na středu, víš, aby to šlo pěkně nahoru, tak jak předtím. Roztáhnul bych jenom bych to takhle roztáhnul, tady to můžu nechat na 6, ale roztáhnul bych to tam, asi jo. To se dá nic dělat. To je prostě život. To je prostě život stavitele tohle.
Počkejte, 1, 2, 3, 4. No to stejně budu muset roztáhnout i do strany. To nebude vycházet prostě. 1, 2, 3, 4, 6. Když dáme tady 7. A tamhle nejsem prostě schopný srovnat tu hlínu. Jeden, dva, tři, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak. Tady bychom měli střed. Jeden, dva, tři, čtyři. To znamená jeden, dva, tři. Tady by měl být střed. Tady by měl být střed. 1, 2, 3, 1, 2, 3, jo, 1, 2, 3, yes, 1, 2, 3. Víš, jak se zbavíme toho keře v baráku? Normálně vysoký. Jo? Normálně vysekáš sekerou, akorát otázka, jestli tam nevyroste, no, ale neměl by.
To musíš zvednout, no. Jo, jo. Nemáme střechu, proto nemůžeme udělat podstele ještě. Já to tady teďkom předělávám, takže neboj kamaráde, vyspíme se. Hned tak to tady zastřeším tady len ten kousek. Tak, kluci, server máte zamknutý? Máme server zamknutý, no. Kdyby si chtěl k nám na server. Necháme Tyrana Ulfe k nám na server. Když bude chtít hrát, tak proč ne? Jo? A budeš jít rád teda? Tak jsem ti něco poslal. A já hořím! Pomoc, já hořím! Tak skoč do vody!
Bendis, to my tady neřešíme. My nikoho nenutíme, aby hrál, jako když nechce hrát, že jo. A jde o to, že když už pak na ten server jde, tak aby taky něco odehrál, vej. Že pak se může stát, že třeba server spadne, nebude, nebo něco. Měl bys toho co? Prd. Jo, jasný no, to je jasný. To není o tom, že jako prostě přijde někdo na server a bude muset nutně hrát, jako. Přesně tak, tady spíš jde o to, že ty rozdáš přístupy 100 lidem, že jo, a do finále ze 100 lidí bude 200, protože se to mezi lidi rozdá a hrát tady pak nebude nikdo, že jo. To je prostě rodinej, to je rodinej server tady to, takže... Nebo by tak hrál, ale zase na druhou stranu by třeba škodil, víš, takže to mi tady právě úplně nechcem. Nechcem, když už tady někdo bude hrát, tak ať hraje nějakým stylem, aby neškodil druhým. Prostě na pohodičku a tak. Přesně tak. A není to nic osobního, že jo? Nic a nic zlýho, prostě to tak je. Není... Ty stromy tady rostou jak ty normálně... Jak po houbách, jo. Jsme prostě takzvaně kolektiv, který si pomáhá. Když se někam jde něco bojovat, bosse nebo něco, tak jdeme spolu. Když ty lidi tady jsou, že jo, tak můžeme prostě jít spolu. Nemusí ten člověk chodit sám, pokud jako se necítí, takže prostě takhle mi to tu bereme. Tak pane, už se to tady rýsuje, akorát, že tady budu muset udělat trošku změny. Ve dvou, jaký je to fičák ve dvou, kamaráde? Jsem to tam sekal sám, tak jsem omdlíval. Jo jo, tak jeden staví a jeden to běhá po dřevu a... Kdybychom měli kameny, tak po kamenech, viď? Ano. Potřebujeme zkrátka klumpáč, jinak to nejde. Jo, kamaráde, hele, jakmile doděláme barák, tak jdeme dělat ohnivý šípy a jdeme na bose. A to asi už dneska nestihnem. Taky to vidím asi tak. Doděláme barák dneska a budeme rádi. Já tady udělám to, tu střechu rychle, ať tady ta postel je pokrytá. Co ty nám tady do toho mlátíš, pojď sem. Jak zdrhá parchant. Bouchnul nám tam do stěny a utíká pryč. To je provokatér. Co jo, je to, a za chvíli přijde zase. Co je tohle za provokatéra? Ale už to obíhá zprava.
Ježíš, já zase hořím. Pomoc! Já hořím! Ty vole! Co ty furt vádíš, to mi řekni. To vám, ale vlezu do ohniště, že jo? Hoří mi koudel, přesně tak. Jo, nemůžeme ještě pít maso. Jo, hned vteřinku, kamaráde, už jdeme. To bude. Už je to tady. Já mám ještě to, já mám ještě maliny tady, jako pohoda. A že by mi jakoby rychlejš naběhlo jídlo, víš? Neboj, kamarádičku. Na jídlo, život. Tady máš rožně. A prosím, máš to tady. Už můžeš. Ale chceš mít dveře na všech stranách, nebo jenom dvoje stačí? No, já myslím, že stačí klidně jenom dvoje. Že jo? Asi to nemusí být všude. Zas nemusíš obíhat barák sice, ale jako... To nevadí. To oběhneš te kouce. Jako můžu tady udělat jedny malý dveře jako směrem ven, na to, na louku. Udělám jedny malý dveře, no. No problemo. Ne, otázka je, jestli jsou hezčí ty větší, anebo ty menší dveře. Hořím! Já musím se jít vyložit, já jsem nějaký těžký, nemůžu vzít do sebe ani to. Ani to maso. Tak pryš. Nevadí, že skáču oknem. Ne, to víš, že ne. Hlavně, že se dostaneš domů. A je to kratší, jako. Máš pravdu. Sebral jsem mu maso, já vím. Sebral jsem mu maso. To nevadí, ať si veme, jsem to dělal pro oba. A to bylo nechtěně, kamaráde. Ne, tak já jsem byl plnej, viď, no takže ty jsi to oběh, tak ty si dál, no, já tady upeču další, viď. To tu máme, že jo. Kamaráde, už můžeš nosit domů věci, jo? Tady. Ty skřeti jsou otravný, ale kamaráde ti řeknu, ty jsou vytrvalý. Jo, on tady obíhá okolo, máš ho za sebou, parkanta. A badovej, tady v tom máme tady někde poklad, jo? Tady v tom, vidíš, jak jsou tady ty kameny udělaný jako do člunu? No. Tak až budeme mít tu palici, tak zjistíme, a tady někde je poklad, jako... Můžeme kopat i bez palice, ale musíme to celý vykopat. A tady někde bude poklad. Něco tady bude zakopanýho. Ale nevím, co to bude za poklad. Hořím! Ale no tak. Ty už seš jak já? Mě to baví, rozumíš? To je jako když se za mlada skákalo přes ohýnek, jej. Jo, to já taky, no. Ty seš kvařený,
Ty seškvařený tepláky, vole, silonový, vole. A? Kamaráde, to byla taky prdel. Ti pak doma dali, jej? Jo, ty byly úplně seškvařený, úplně, vole, svrknutý, ne? Mamina švadlina, víš, ta to hned vypíchla. Ty nažehlovací, pamatuješ si ty nažehlovací ty záplaty? To byla paráda, kamaráde. Jo, jo, to bylo moderní, oni i teď to dělají moderní. To jsem byl frajer, vole. Ty máš rozstřihnutý džíny a tak. Fakt, jo. Jo, jo, kostíci na nás vylezou. A ne poklad. Kostra, jo, taky tam může být, no, to máš pravdu. Tam může být taky. Já si myslím, že to dneska to dostavíme a budeme rádi, že to jakoby ukončíme. To? Je to, kamarádičku.
Jako ta stavba je tady výborná, kamaráde, ti musím říct, jako. Tak jo, ty stavby jsou tady z toho pěkný. Opravdu jako že jo. Soutěží žena s mužem, kdo dál dočůrá. Napřed ona. Nesrovnatelně dál. On se naparuje, jak snadno vyhrál. Ale ona mu povídá. Tak to zase ne. Čekám, kdy přijdou obejdové. A už tady se ubíjá jeden čaškár, ne, tady, s batíčkem na zádech. Tak pojď, no. Neboj, torčku nemám, pojď. To kopí docela dává, viď? No jo, jenomže já nemám kopí, protože nemám ten on, kůži. Tak já tady máš, možná, já ti ho dám, no. Teď už asi jo. Máš? Jestli máš kůži z prasete, tak udělej si kopí, jestli ne, tak ti dám teď, to moje. Teď už bych měl mít otázka, kolik na to potřebuji, takže... Dva kusy. To, tak to bych měl mít. A to, a křemen. Jo, ten mi chybí, protože ten je tady někde v truhle. Ten je tady v truhlách, no. Truhly se vlastně nedají to, že jo? To. Pozvednout. Ne, ale všechno, co rozbiješ, tak z toho dostaneš stejný počet materiálu. Že jako nepřijdeš o ten materiál. To, co postavíš a rozbiješ to, tak ti z toho vypadne stejný počet. Takže jako pohoda.
Ale jaký chtěl bys si chtěl dveře? Ty větší, anebo ty menší dveře? Jaký se ti líbí víc? Ale mně je to celkem jedno. Ty větší, ty jsou ale to ne, ty jsou jakoby rozrážecí, ne? Takový jako křídlový, ne? Jsou jako jednotný? Můžeš je udělat i jako jednotný, já jsem je tady udělal jednotný. To právě nepamatuju. Pojď se podívat. Jo, můžou to být jako vrata, jako dvoukřídlový vrata. To můžou být. Kladivo, vem si do ruky kladivo. Vem si do ruky kladivo, dřevěný. Dřevěný kladivo a kolečko na myši zmáčkni. Koukni se na tu věc, kterou chceš rozbít a zmáčkni kolečko na myši. Tou palicí dřevěnou. OK, já to jsem tady udělal. Prosím tě, můžeš na chvilku domů? Jo, jsi přetíženej, honem, pojď. A dobrý, víš, se dobrý, že až ti dojde ta, jo, on dojde k tý truhle, tak ty seš jiný frajer, ty vole. To víš, ne. Kámo, z tebe ale lilo, vole, měl problém, vole, tam dojít, kámo. No měl, já vím, že jo, ale to víš, nožky pracovaly. Ale, jak se ti líbí, to jsou ty jednokřídlí, jakoby jednokřídlí, ale přitom to jsou dvoj, ty velký. Moment, já se hned podívám, já tady jenom vyhážu ještě za sebe ten... Já zatím budu dělat tu střechu. Trošku to začnu malinko rozstřídělat, až tady máme v tom trošku nějaký... Tady to pak ještě rozstřídí, nevíme. No. Tady nahoru hodíme jídlo nějaký. Jsem rád, že neprší teda, protože by se nám rozmočilo to. No, podlaha by se nám poškodila. Tak, dobrý. Tak mrkej, líbí se ti tady ty menší? Takhle udělaný. A nebo se ti líbí tady len ty velký. Ale můžeme si nechat velký i malý, aspoň víme, kam to vede. Jo, to můžeš nechat i takhle kombinovaný, jo. Viď? Třeba až budu mít brnění a budu mít třebu, tak se třeba do těch dveří nebudu vejít, jo. No to ne. Víš, já jsem vyšší trošku. Ale no, tak to. Tak to je jasný. Takový robustnější a už takhle mám problém pro jít dveřma, víš. Proto vždycky skáču oknem, tady. No ale tu ty radovánky tě za chvilku skončej, protože už to tady já vím. Uzavírám. Protože mi to tam to zavřeš, no. Tak otázka zní, jestli se mi ta střecha nezřítí. Já přemýšlím, jak udělám výstuhy. Já si udělám výstuhy tady u toho krbu. Tak, truhly jsou všechny přenešený domů. Pozor, ať nespadnu. Dávej pozor, ne? Vidíte, to tady ze spora nic nedrží, čověče. No právě. Já ti to přidržím tady. Přidrž mi to, ať mi to neuklouzne, to si nabiju hubu potom. Já ti to přidržím trošku. Doufám, že ty to nebudeš moc stavět moc vysoký. Protože to bych neudržel ani já, jako.
Počkej, já dám tu torčku radši pryč, já bych nerad ti to podpálil, ten žebřík. To bych ti asi moc nepomohl. No, nejde o to podpálení, jde o to, že... Jde o to, že tím kladivem bys mi ho složil. To by byla prdel. Jo? Kdyby si spadnul dolů, no. Ale víš, jak se to říká, nahoru nepoletíš a dole tě najdu. Oh yes. To ještě bude držet, teda, jak dlouho ti to ještě bude trvat? Já to držím hlavou, víš, jak mě už bolí, normálně hlava. Jo, fakt jo, tak ty jsi strašně obětavý, už nemusíš, děkuju mu. Už to tam máš něčím podepřený, jo, tak dobrý. Dej si zatím něco dobrýho. Snědku. Já jsem strašný pokryvač. Musím vymyslet ten komín. Aby nám se neuhasil oheň, ale přitom aby to hořelo. Dělám to prostě v jednoduchosti je krása. Ne? Jo, jo, to určitě. Baby, baby. Pan tesař tady udělal chybu. To vidím. Se nám z toho. Si to bude muset být vyšší ten komín. Asi to bude muset být vyšší. Tak jak jsme na tom kamarádi s těma postelema? Aby nás něco zabilo, aby jsme nemuseli ze spavnu běhat. Jo, už si můžeš klejmnout. Nemůžu, protože to není postel. Máš asi u sebe nebo co?
Ne, ne, jsou, jsou v rohách. Jo, tady jedna, kde je ta druhá? V každém rohu jedna. No právě že není, já vidím jenom jednu. No, jenom jednu člověče vidím. Tři klemni. Tak jo, tak si pak můžu ještě někde postavit postel. No, tak jo, tak já si... Možná si, jak jste tady rozšiřoval tu zeď do záry. Tak počkej, tak já si dám rovnou tu postel vedle tebe, ať šetříme místem. Jo, že... Nebude ti to vadit? Trošku chrápu, no. Ale... No, to chrápání přežiju, ale... Horší to bude s nohama, no. Jestli ti voní, víš, myslím. Jo, tak. Přemýšlím, jestli mám udělat jakoby na čtyři. Je to volnější, je taky volnější mi přijde. Ježíš, ty to tady ničíš. Bylo by větší, to bylo víc otevřenější? Asi jo. Asi bych to viděl takhle. A komín funguje, ne? Krása nesmírná. Takže my budeme mít pracoviště asi tady. Mi chybí křemen a dřevo, aha. Nový recepty se můžeme naučit, jo? Už.
Ty kráso, to jsem dobře vypíchnul tady len z tu stranu. A ty koukám, ty jsi na průzkumu někde? Jo jo, šel jsem trošku na kameny, to víš, taky budem potřebovat, víte, tam u nás dole nejsou. Trošku jsem šel na lov, něco tady nazbírat na jídlo. Dobře ty, dobře ty, kámo. Tak ty stavíš, víš, tak ať máš taky co jíst, jo. Svítí mi slunko do ksichtu. Takový startovací domeček prostě. A tady mi to nesedí. Teď. Ale pojď se podívat, líbí se ti tady ten ornament, co jsem tady udělal takhle tady z té strany, myslíš, že by to takhle mohlo být? Jo, to vypadá pěkně. To je stejně super, to tady ty stavby. Jo, výborný to, v žádný hře nemáš takhle prostě volné ruce. Pak v žádný. Tady ta stavba v tom Valheimu je... A že už jsem toho něco postavil, znáš mě. Jo jo, sice říkám, ta grafika je taková to, ale... To je Minecraft, ale, no. Ale ty stavby prostě, to je prostě o ničem jiném, tyjo. Člověk se může vyblbnout a potom s těma kamenejma taky... Je super, no. Přesně. Tak já jdu oknem. By se ty okna kamaráde nějak líbějí. Ale už začne pršet. Zrovna jsme dostavili barák. To ještě, že máš tu střechu, viď? Jo, už jsme na pohodu. A hlavně teď, jak bude tma, tak si můžeme jít lehnout. A je po dešti. Tam je fičák, kamaráde. No, to je vítr, čověče, jde nám tam spadlo. Stalo se to dobře, doufám. No, hochu, snažil jsem se, jako. Uvidíme v praxi. No, neprší nám sem, to je důležitý.
Achčie, achčie, velebnosti, to je hnus. Přesně tak. Nezaprší a nezaprší. Pak najdeme místo na doopravdickou bejsku. Potom normálně si tam taky budeš stavět svoje domečky. Jo, to víš, jo, uděláme to velkou vesnici. Ať uděláme vesnici, ať si to taky odzkoušíš, víš co? Jo, to určitě. Že tady pršíte, já nemám nic na hlavě. No, už ze mě tapé voda. To je, vylezu jen. Běž k ohni. Jsem rád, že jsem si zkoupil tu hru, že jsem si koupil ty modílky. Že co? Já jsem si koupil ty modílky. Ne? Jo, no to jo, no. To je fakt parádní. Je to teda, bude to na dlouho, to je jako o tom žádná, ale... Jo, jo, to určitě. Pane, prší, prší, jen se leje. Jdem se lehnout. Myslíš, že to pomůže, no mohli bychom zkusit. Jo, vůbec stejně tma, ne? Jsem promočený, nemůžu spát, tak počkej. Dobrý, už jsem suchý. Tak snad se mi bude něco zdát hezkýho, kamaráde. Já jak... jsem splehnul pod postel radši. Hochu, tyhle, to letí ten čas. Je možný, že už hrajeme 2,5 hodiny. Jako je to možný, ne? Je, tak to je fičák. Víš co, ono je to hrozně chytlavá hra tohle. To je neskutečně. To je jak sedmička, to je taky chytlavá. Tohle ano, ano. Den máme problém. A na tu se těším, jako na sedmičku, to je další věc. Jo, máme 7. den, tak už se těšíš? Ne. Přijdou kamarádi. Myslíš, že tady taky chodí 7. den? No, já vím, že chodili 7. den. Já nevím, jestli chodí 7. nebo 8., ale vím, že nějak tak chodili. Ale teď si nepamatuju, jestli ono ti to oznámí, že oni přijdou nebo ne. Jo, myslím, tak, jo. Takový černý flek se objeví. Tak pane, tady dám truhlice. Aha, už mi tam nejdou. Jestli ti tam něco překáže. Proč jsem tu takový bohnutej, tyjo? Mám tak těžkou hlavu, nebo co? Tam asi nechtěl postavit, nebo jo? Tuhle truhlu? No. Já jsem chtěl postavit žebřík.
Já jsem myslel, že z té truly mi to bude stačit, no nestačí. A tam budeme dávat jídlo. To, co je na pečení. A všechno jídlo, co je k dispozici. Je v té levo, levo nahoře je jídlo, jestli se hledáš. Ne, mě došlo dřevo, víš. Jo, takhle, jo. Ať to máme rovnou u toho, víš, ať to máme rovnou u krbu. Já ty truhly některý otáčím umyslně, jo, obráceně, aby si jakoby, aby nebyly všechny stejný, aby si to zapamatoval. Že třeba vyvotočený... Já si stejně pamatovat nebudu. Jo, jasný, no to je jasný, no, to nevadí. Já vždycky projedu všechny trůdy a ono časem si to zapamatuješ, jo. Se to napravo, nalevo, jo a to. Teda, že nejdou popsat, nebo já nevím si... Jo, jdou. Kdyby si tam pak napsalo třeba to, že je tam maso, že jsou jako, tam třeba... Já nevím, jako nejde vyloženě popsat ta truhla, jdou tam dát ale ty tabulky. No, jak to uděláme, až bude sklad nějaký pořádný. Vendy kouřová, OK, kouřová. Tak. A já bych tady mohl k tomu stolu dát taky nějakou truhličku, že? Ale vypadá to jako zajímavě tady, jak je trošku tý hlíně, trošku toho kamení. On to vypadá, jak kdyby normálně tady byla jako špína, jako kdyby jsme si sem přinesli hlínu a jako kdyby někdo vytrousil kousky kamínku. A podlaze. To, no, vypadá to jako dobře. Jak to prolejzá, no. Jo, když si uděláš tu představivost, jako že tam někdo vytrousil nějaký kamínky, když to nestřelá do truhly. Jo, a přines bláto zvenku, tak jako je to dobrý. Tak tady jsem měl takhle nějaký truhly kolem toho stolu pracovního. Když budeš něco vyrábět, tak abys nemusel běhat sem dozadu, tak třeba tu kůži budem potřebovat. Kde jsi vzal dřevěný uhlí? Já nevím, někde jsem toto, někde jsem to splašil. Možná to spadlo i z nějaký potvory, nevím. Nebo možná taky kácím takový ty stromy, co jsou na zemi, víš, tak jestli třeba
z nich jakoby už to není. Nevybíral jsi náhodou tu pokladnici někde, nebo truhlu nějakou baráčku? Tam to bývá. Jo, asi jo, člověče, u těch čel. Jo, tam to bývá, no. Tak možná z toho, no. To se ani pořádně nevším, co tam bylo.
Ty skřeti snad nemají žádnou výdrž, jo. Jak to? Ty běželi za mnou celou dobu a nevypadalo to, že by jim normálně ubejvala výdrž. Jo, jim nepadá, no, to je pravda. Já furt neměl staminu a oni normálně běželi furt za mnou jak plašený. A nejhorší je, že když jdou na tebe dva, tak prostě nemáš šanci, ty. Ti dají dvě rány a končíš. Tak. Kamarádičku. Já jsem ještě udělal takovou jako terásku ven. Tady dobře, půjdeme se smít. Ale pojď se podívat. Tady kdyby potom si chtěl třeba si něco ještě. Tady už mi prolejzá ta táno. Ty už mi prolejzá ta hlína, nevím jak to mám srovnat. Tady ten stoleček potom budeme moc zrušit. Jo, takhle jsem tady ještě udělal to, hele. Takový přístřešek. Vidíš, tady mi prolejzá ta hlína, vidíš to? No pěkně teda staré nanosil to bahno. Budeme to muset zamít, no. Bude uklízet, ty. Ale jak já jdu, jak pán, koukej. Tady to se mi ještě tady nelíbí. Proč je tady, tady to? Příliš velké.
Já mám dřevo, jo. No, ale zahýbali jsme s tím, kamaráde. Ale měl bys se dojít, máš málo života. Já nemám žádný život. No kamaráde, tím bych to asi dneska ukončil, ne? Jak to vidíš? Nevím jak ty, ale já bych to asi ukončil, no. A zítra taky jde. Přesně tak. Teda půjdu ještě dopoledne něco dělat. No, tak nevím, kdy dorazím, ale můžu mezi tím něco to dělat, když se ti bude chtít. Jasná páka. Teď se bude kouřit jenom z komína. Ale máme tam lepku. Nebo to mi ukazuje jenom, že někde jsem zemřel. Kde je lepka? Já mám vedle mapy, víš, mám lepku, ale to je možná to, že jsem někde zemřel. Jo, nahoře si umřel, no, ale druhý den jsi si nevynuloval. Když na ní klikneš pravým, tak ona zmizí. Ale ne, ale nevím, jestli jsi si vybral to, no. Tak. Co nám to je, ničíš ten stolek? Já vím proč, protože tady není pochodeň. Jsi udovořená, ne? A, přátelé! My už asi dneska budeme končit, ne asi a určitě. Takže spát už nepůjdeme teďkon. Já myslím, že jsme to dneska udělali habaděj. Hlavně, že jsme postavili základní domeček. A tady odtaď prostě budeme dělat výpravy. Postavíme si loď. Hlavně musíme objevit vůbec tady, kde vůbec my bydlíme. My jsme skoro nic neobjevili. Jsme teda kousek od oltáře, ale v okamžiku, kdy objevíme další prostě krajinu, tak podle toho budeme dál pokračovat. Určitě já budu zítra na Valheimu, určitě tady budu, myslím, že dopoledne, a když ne, tak určitě odpoledne, tak kolem 4.5. zase až do večera. Takže mějte hezkou dobrou noc, pěknou. Asi tady keksnu k ohništi. Mějte pěkný zbytek pátku a zítra zase naslyšenou, přátelé. Dobrou. Ahoj, dobrou. Ještě pustíme intro. Ahoj Turbo, děkuji ti, děkuji za stálost.